Zdravím všechny diváky, diváčky, potterheady a fanoušky mého kanálu Cage Dragon, nebo mého hlavního kanálu, podle toho, odkud jste sem přišli. A vítám vás u videa, které bude trošičku netradiční, protože my jsme tady jednak moc videí s kamerou neměli a jednak jsem tady málo kdy rozebíral něco takového, jenom tak z fleku, že jsem si prostě sedl a o něčem mluvil. Dalo by se říct, že kromě nějakých těch podcastů pro členy a nebo ásků a nebo právě těch rozřazování, toho prostě moc nebylo, na ostatní videa mám scénář. Ale dneska jsem se rozhodl zareagovat na novou Harry Potter hru, která se k nám prý blíží. Někdo z vás mi dal odkaz na článek, na který se budu dívat dolů do komentáře. Pokud ten komentář dohledám, tak samozřejmě vám ho tady někde zveřejním, jinak článek máte dole v popisku, pokud vás to zajímalo. A musím říct, že já jsem nějaké záběry nebo zvěsti o této hře už zahlédl dřív, akorát to nikdy nebylo tak, že bych to nějakým způsobem moc sledoval, viděl jsem prostě nějaký gameplay a neměl jsem prostě potřebu to moc řešit, jestli ta hra vyjde nebo ne, ale podle informací v tomto článku by to mohlo být relativně zajímavé, takže se do toho půjdeme pustit. Nadpis článku je: tajuplné RPG nebo RPG ze světa Harryho Pottera se prý brzy představí. Insideri naznačují, že novinka Avalanche Software se blíží, shrnuli jsme vše, co o ní víme. Tak jsem na to dost zvědavý. A půjdeme postupně, já to budu číst a budu vždycky, až tam bude něco, na co budu chtít reagovat, tak na to nějak zareaguju, děláme to tímto způsobem. Nedávno jsme si vyzkoušeli nový úžasný komunitní projekt, který nás prostřednictvím Minecraftu přinesl do světa Harryho Pottera. O to jste mě taky žádali, ale já nejsem zrovna Minecrafták, tak nevím, jestli se k tomu někdy dokopu. Byl to pěkný výlet, jen co je pravda. Na druhé straně ale také oživili vzpomínky na tajuplné RPG, o kterém se mluví od roku 2018, kdy unikla na internet nahrávka z této chystané videohry. Od té doby jsme se dočkali jen minima konkrétních informací a oficiálně se k projektu nikdo nepřihlásil, ale vypadá to, že by se na tom mohlo brzy něco změnit a hradba mlčení snad konečně padne. To je právě to, co říkám, že ty záběry, které i tady jsou v tomhle článku, nebo to video tady je, takže jsem to viděl, ale moc jsem tomu nedával jako váhu, prostě. A jsem si říkal, hej, co kdyby to byl nějaký fake. Lead designer Troy Leavitt ze studia Avalanche Software, které dnes spadá pod gigant Warner Bros., naznačil, že se brzy tým pochlubí se svou novou hrou. Brzy v uvozovkách znamená, že to bude jak za rok, typuju. A to nás zajímá z toho důvodu, že tou hrou má být právě spekulovaný Harry Potter. Sluší se proto při této příležitosti připomenout, co vše vlastně o tajeplném projektu víme. A nebo si alespoň myslíme, že víme. Poslední inzeráty slibují práci na AA hře, což by bylo skvělé, kdyby to byla fakt promakaná hra, protože v podstatě žádná Harry Potter hra nikdy nebyla AAA titul, takže kdyby tohle přišlo, by to bylo skvělé, která bude brzy odhalena. Už dříve ale tým hledal vývojáře se zkušenostmi s britskou kulturou, tak jde vidět, že se asi snaží, pokud tohle dělají, to by bylo skvělé, kdyby fakt, tyjo, AAA titul z Harry Potter světa, ty vole, to bych chtěl. Tady máme teda to video, které já jsem viděl už teda tehdy, pustím si, teda dám si sluchátečka. Jako vypadá to zajímavě, vypadá to prostě dobře, jako. Já bych to bral hned na první dobrou. Tahle ta potvůrka vypadá taky dost zajímavě. Vůbec by mi nevadilo, kdyby si tady jako dělali... Ve hrách mi tak nevadí, když se někdo nedrží lóru, jak ve filmech. Nevím proč, tak tam mě to tolik netrápí. Ale vypadá to jako zajímavě každopádně. Alohomora Reparo jsme tam viděli, tady vidíme skřety. Ty animace vypadají dobře, tyjo. Tak a to je vlastně všechno, co se k nám doneslo. Dokonce tady ani nezazněl v té ukázce nějaký, nebo neobjevil se název té hry. Že tohle je vlastně jediné video, které o té hře uniklo. Ono uniklo už dřív, já už jsem ho viděl kdysi. I takhle na pohled, ta hra vypadá fakt zajímavě. Skutečnost, že RPG ze světa Harryho Pottera vyvíjí právě ve studiu Avalanche Software, naposledy potvrdil na základě svých zdrojů i Jason Schreier z Kotaku. Záběry podle něj pocházely z velmi rané verze. Nepřímo pak znovu on i důvěryhodný insider Shinboy 602 poukázali na E3 nebo podobnou akci, kde by mohla herní divize Warneru představit jak nového Batmana, tak právě i čarodějnickou hru. To mám pocit, že E3 je zrušeno kvůli koronaviru, ale každopádně, kdyby tahle hra měla být představená, tak
na šupu dávám jako objednávku. A pokud tady tohle bylo jako, samozřejmě to furt netvrdí, jako tahle ukázka neukazuje, že gameplay bude skvělý, to my nevíme, ale každopádně pokud by ta kvalita té hry byla alespoň jako graficky taková, tak bych byl úplně happy. No prostě, ano, vím, není jsou to full HD záběry, není to asi úplně to, co bychom chtěli vidět, abychom si to mohli pořádně posoudit, ale ta hra vypadá fakt zajímavě. A tady by snad měly být teda informace o tom, co bychom měli ve hře najít. Na to se musíme podívat co nejvíce. Záběry měly pocházet z nějakého focus testu a podle nejrůznějších spekulací se v novince mají hráči vypravit do historie, konkrétně až do 19. století, což by bylo top. Jednak samozřejmě by bylo skvělé to, že by si tam jakoby vývojáři mohli dělat víceméně co chtějí, protože tady to období není nějak popsané. To by bylo úplně super, jakože tady z tohoto hlediska, pokud by tam nedal jako... Tam se i těžko jako najdou kanonické chyby, jo. To je super právě, že to takhle odkloní. Hra má nabídnout otevřený svět, přičemž škola Čarakouzlo v Bradavicích pochopitelně nebude jediným místem, kam fanoušky vezme. Což je taky věc, kterou jsme si v jiných hrách moc neužili, vždycky se to vyhrávalo buď v Bradavicích, anebo jen mimo ně víceméně. Jediné teda, kde to tak nebylo, tak byly relikvie smrti, ale ta hra teda víte, že není nic moc. Hráč se schopí studenta 5. ročníku, vytvoří si vlastní postavu, zvolí její pohlaví a vybere si jednu ze 4 důvěrně známých kolejí. Na výběr má být 8 druhů kouzelníků. Zase staneme hodným anebo zlým čarodějem, už záleží údajně jen na nás. Otázka je, co je 8 druhů kouzelníků. Jestli je to jakoby jako výběr toho, že budete mít, dejme, nevím, lepší přeměňování, horší obrana proti černé magii, blablabla, že budete mít prostě, nebo třeba budete dobří v lektvarech, špatní v něčem jiném. To by bylo zase, by bylo super, kdybyste si takhle mohli vybrat nějaké preference, nebo kdybyste si to mohli vyloženě navolit. V té ukázce jsme viděli, že tam nějaký editor postav pravděpodobně bude. Příběh by v každém případě měl být nezávislý na knižních předlohách, což si myslím, že je fajn, i když tak jasně, když je to v 19. století, což by dávalo autorům více volnosti, kterou by nepochybně ocenili. Já bych to taky ocenil. Když už chci dělat něco takového, tak je fakt dobrý to odklonit pryč od toho příběhu. Je to dobrý. Tam vlastně se nebude vyskytovat v podstatě jak žádná postava z toho původního příběhu, nebo žádná důležitá postava. Hra podle informací z října 2018 slibovala také nový systém kouzlení, tak to jsme tady nějak moc neviděli, vypadalo to celkem jakoby jednoduše, jako v nějaké klasické bojové hře, akorát místo střelby nebo místo používání nějakých jiných schopností prostě kouzlíte, ale to zatím nemůžeme hodnotit. Zajímavě zní i premisa, že ve third person action RPG hlavní hrdina či hrdinka disponuje nějakými zvláštními schopnostmi, díky nimž byla přijata ke studiu do Bradavic opožděně. Aha. To zní zajímavě, nikdy to je zase první věc, která asi už trochu nesouvisí s kanonem, protože nic takového už jsem fakt jako neviděl, nebo nepamatuju si vůbec zmínku někde v něčem, že by někdo byl přijatý opožděně. Ale bylo by to zajímavé, pokud jako zrovna vaše postava by byla třeba někdo, u koho se kouzelnické projevy projevily třeba rok po přijetí do Bradavy. Rok po tom, co měl být přijat. To by bylo docela zajímavé. Proč ne, pokud by to mělo nějaké opodstatnění, proč ne? S pomocí hráče má být protagonista vystupovat a identifikovat pozůstatky nějaké pradávné síly. Takže, že by tam byla nějaká prostě něco, co dříve se ztratilo už, a už se to nepoužívá, nějaké kouzlo nebo tak? S pomocí hráče má protagonista vystupovat a identifikovat pozůstatky nějaké pradávné síly. Něco zlověstného se prý děje v zapovězeném lese a my navštívíme další známa i úplně nová místa v kouzelnickém světě. A tady máme ještě další část článku, pak se podíváme ještě na screenshoty. Čeká nás prý příprava lektvarů, budeme se učit nová kouzla a objevovat všemožné tvory. Chyby nemají ani souboje se zlými čaroději a nadpřirozenými bytostmi. To se dalo asi čekat u takového RPG. Osud celého kouzelnického světa prý budeme mít v rukou. Na zajímavosti všem informacím přidala rovněž skutečnost, že společnost Warner Bros. Se velmi aktivně snažila třeba na YouTube zmíněné video zlikvidovat, jakkoliv marně. Tak to je taky zajímavé, to jsem nevěděl, protože to video se ke mně dostalo úplně jako bez problému. Takže asi se jim to úplně nepovedlo, jak píšou, ale jako pokud se snažili to zakrýt, tak asi nechtějí, tak to má dva důvody, buď ten projekt není, anebo ho chtějí držet v tajnosti co nejdýl. Britský Eurogamer zase na základě svých zdrojů už dříve vyloučil domněnku, že na Potterovi pracují autoři arkhamské série z Rocksteady Studios, kteří jinak patří pod Warner. Hru by mohla pohánět technologie Unreal Engine od Epiku, spekulovalo se rovněž, že by se titul mohl jmenovat Harry Potter Magic Awakened. Tak to se mi moc nelíbí. Tento název ale nakonec ponese karetní RPG pro mobily a tablety, aha, které bylo představeno loni na podzim, to jsem ani nezaznamenal. Už dříve byla ve hře jiná jména jako Magic Forever. To je jakové zase jako dětské moc mi přijde, ale OK, to bych bral daleko víc než Magic Awakened. Vzhledem na blížící se novou generaci konzoli je skoro jisté, že se projekt
se objeví až na budoucím Xboxu a PlayStationu a pochopitelně snad také na PC. S tím taky počítám, proto říkám, že si myslím, že hra vyjde příští rok, ale přijde mi strašně zajímavá, jako já osobně. Podíváme si na ty screenshoty, tady vidíme nějakou dámu, nic moc dalšího zajímavého. Těch screenshotů, ony bylo asi všechny z toho videa, ale můžeme se na to podívat takhle v tom still frameu. Tady vidíme, tohle bude asi část bradavic, nejspíš bych řekl, vypadá to tak. Nějaký souboj, asi. Tu vidíme nějakou buď, no možná mrtvou, možná živou potvoru. A kouzelníka. Co to tady vidíme, to je sova, tak to asi, ale vidíme zase bradavický hrát. Tady můžeme vidět, že máme tady na výběr pod nějakýma nabindovanýma tlačítkama Expulso Stupefy Depulso, to znamená, že asi budeme moct rotovat spely, jako to bylo v těch posledních Harry Potter hrách. Tady vidíme ty skřety, se kterými bojoval, vidím, že oni tady na něj běhali tady s mečema, teda sekýrama teda a tak. Takže bojování si užijeme, to je stejná scéna, opět taky boj s někým. Tady vidíme postavy těch skřetů. To vypadá na nějaké místo, kde by mohlo být nějaký puzzle. Tady tohle vypadá tak zajímavé, že by ta hra jako RPGčka to mývají většinou v sobě, takže to bych celkem věřil. A toto zase vypadá jako lokace, ve které jsme teda v životě nebyli, protože nebo ve kterém se Harry Potter svět nikdy moc neobjevoval. Tady toto vypadá fakt zajímavé, jako tady ty sloupy. Tady je dokonce nějaká socha v pozadí, toto vypadá jak nějaký mozkovor, nebo ono teďka to, co vymyslí, jak se to jmenuje Obscurus. Tahle věc se mi moc nelíbí, jak je vymyšlená, ale OK. Tady hladká nějakého tvora. Nevím, co to je za tvora, se přiznám, jestli někde už byl zmíněný ve fantastických zvířatech, tak by to bylo jako docela hanba, že to nevím, ale nevím to. To zase vypadá na nějaké městečko, na ně. Těžko říct, jestli kouzelnické nebo mudlovské, protože pokud se to odehrává v 19. století, tak ti lidi mohli být oblékaní dost podobně. Toto bych řekl, že jsou prasinky, mám pocit, že tohle by mohly být. To tak vypadá. Tady vidíme zase míchání lektvárků, což se dá čekat. Tady bylinkářství nějaké a tohle to bude nějaká kancelář nebo nějaká učebna. Opět zajímavé. Co tady? Tady vidíme zase kouzlení nějaké, takže asi nějaké hodiny. Tady vidíme ten editor postavy. Skin color, eye color, faces, tady všecko oblečení, tady asi kolej. Vidíte, že tohle by bylo všechno volitelné, jak jsme se dočetli v článku, to by bylo skvělé. Velká síň, ta vypadá pěkně, to vypadá moc hezky. Dost upravená oproti filmové, ale zase říkám, výhoda toho, že když to posunou do roku, já nevím, 1850, tak prostě se nemusí tak moc zaobírat tou předlohou knižní, to je výhoda. A to už jsme na začátku. Tak to jsou dostupné informace o nové Harry Potter hře. Mě by dost zajímalo, co si o tom myslíte vy a co vás by lákalo na nové Harry Potter hře, pokud by teda byla ta hra v této podobě, pokud by to bylo nějaké to RPG, které nám dá naši postavu, my se s ní budeme nějakým způsobem snažit projít ten příběh, který se bude asi měnit na základě našich akcí v příběhu, jestli budeme hodní, zlí a tak dále. Specializace bychom tam mohli mít, prostě vypadá to dobře. Já jsem nebyl nějak kritický moc v tomhle videu, protože jsem víceméně jenom doufal v to, že to bude dobré, ale pokud máte i něco kritického, co se vám už teď nezdá na tom projektu, tak mi to napište do komentáře. Jediné, co tak říkám, bojím se zase nějakých těch nesrovnalostí s předlohou, ale tím zasazením do tak vzdálené doby si myslím, že by se to mohlo vyřešit, to se uvidí. Teď už samozřejmě to nebudu protahovat, protože si myslím, že už jsem tady o tom mluvil hodně dlouho, na vaše názory jsem zvědavý dole v komentářích a budu rád, pokud se tady na tomto kanále shledáme společně u nějakého jiného videa, ať už to bude nějaká Potterova hodinka, magická sedmička, let's play, nebo třeba zase další takové to moje povídací video.